Ahoj, ahoj, dámy a pánové, zbratelé a zbratelky, tam jsou dalšího videa. Dneska se podíváme, myslím, že poprvé, na recap z posledního baseballového groupbreaku, který si myslím, že za to stojí. Vydali jsme dva hobby boxy Top Chrome Platinum 2023, ve který, nebo v této sérii, nejsou vlastně skoro inserty, paralelky. A nám se ty dva boxy docela povedly. Každý máte 6 refraktorek. Myslím, že už jsem párkrát poslal, takže tady už nebudou úplně všechny, ale ty nejlepší tady jsou. V prvním boxu to byl Diaz, López, Durenk, Olson a Alcantara na refraktorkách, plus ještě jedna, která už je pryč. Teda. Potom v každém boxu máte jednu X faktorku. Tady to byl ten BB. A pak vás tam čeká 6 limitek. V prvním boxu začínáme limitkou do 190 lidí. Carlose Correa. Potom Strasburg z Washingtonu do 150. A Strider z Atlanty do 100. Arenado z Cardinals do 75. A jednu limitku jsem myslel taky poslal pryč. Nebo jsem to nějak přeházel, že tady jsou jenom 4. To nevadí, každopádně v každém boxu taky najdete jeden podpis. Prvním jsme měli Scotta Rolana z Cardinals a limitovaný do 199. Samozřejmě i podpisy můžete mít v paralelních verzích. No a druhý box, ten přines ještě více muziky. Tady teda na refraktorkách Warren Spahn, Chris Bryant, Jose Canseco, Arenada a Jake Bird. Na X-faktorce Joey Morgan. Potom Shohei Ohtani první na Image Variations. Koukal se na cenu, není tak ceněná ta karta jako u klasických Top Chrome, ale furt je to karta kolem $30 prostě. Minimálně. Takže to je první velká paráda. Pak teda tu byly dvě limitky do 499, Tovar a Quiroz. No a pak to už jelo jenom z kopce, protože tady byl druhý Shohei Ohtani do 75, to už je karta okolo nějakých $50, myslím. Takže pecka. Potom 50-kový Adrian Beltré z Texas Rangers. 25-kový Henrik Hernandez z Dodgers. Podpis taky v limitu. Byron Buxton do 99. No a na závěr tady ta pecka. Jacob deGrom Super Fraktor. Samozřejmě limit 1/1. Takže obrovská gratulka Texas Rangers a Honzovi. Konečně se nám v baseballu podařila vytáhnout jednička. No, aby to nebyl jenom recap, tak se podíváme ještě na nějaké karty, co mě přišly z breaků. Když tady to teda není z breaků, tady to jsou karty z absolutu. První balíček. Je to lot. Lukáše dostala na Alurkách. Tady máme první red, rainbow, bezlimitní, pak máme ještě 3 karty, myslím. Jo, tady ta duha, jsou obě taky bez limitu, color flow, yellow green a green blue. Za ně ty alurky jsou taky docela
nedoceněné karty, si myslím, že hlavně ty první dva ročníky byly opravdu pěkný. No jako poslední tady máme Purple Diamond. A to už je limitovaná do 10. 4 z 10. Krásný Lukáš Dostálek. No a teď se vrhneme na nějaký ty rubriky, kterých se občas taky účastním. První kopička balíčku bude od Daniho SC typu, který dělá víceméně všechny sporty, čas od času, NFL, NBA, baseball, hokej. Tady to je z hokejový breaku, kde byly alurky asi. To určitě artefakty a myslím spíš autentik. Tady bohužel no ještě MVPčka, takový šír. Padly samý řadovky, teda Black Rainbow Dougie Hamiltona na alurce. A ještě tady máme Aurum Nico Hischiera. Ne, to je Jack Hughes, sorry, Jack Hughes na Aurumce. 21, 22 artefakty. Tak a teď už tady budeme mít. Další sporty tady. Máme. Jo, to byly prestiže, myslím, letošní. NFL break. Kde byly prestižky? To je nějaký základní rtičko, nemám rád ty univerzitní drezy. Máme tady dva inserty, Anyway Sandy. Justin Jefferson a Kirk Cousins. No, to je slepený jenom. Daryl Washington pro Steelers a Joey Porter ze Steelers, tady jsem asi teda neměl jenom Vikings, koukám. Monrasta Brown, Jared Goff, Richard Grant, Kyle Pitts, řadovky letošní prestiže. Ty řadovky opravdu povedly. Jsou za mě dost lepší než ty z loňských sezon. Tady máme dvě Diamond nebo Galaxy paralelky. Pět z toho Kyle Pitts a Amon-Rasta Brown. A Alma Maters. Trojičky. Takže to byl od Daného jeden NFL break, kterýho jsem se účastnil, a pak už tady budou samý baseballing. Tady máme Joe Musgrove na Red Parallelce Stadium Club. Spadres. Next Wave. The Tops Gallery. Kebran Hayes. Krásný rokýčko. Tony Gwynn. San Diego Padres na Tops Chrome. Tady to bude ta X-Faktorka, taky si myslím. Lovej. Tady máme karty stop z galerie. Luis Ortiz, kartičko na Stadium Club. Andy Rodriguez na Heritage, kartičko pro Piráty. Colin Shelby, kartičko pro Piráty. Nick Gonzalez, kartičko pro Piráty. A Jiri Tio, kartičko na Top Heritage pro Piráty. Já jsem měl Padres a Piráty v tomhle breaku. Tohle bude jeho druhá část. Jo, tady máme Topps Black Gold Juan Soto pro Padres.
byla asi nejlepší karta, co mi padla. A i nejhezčí teda, protože na ní nebyl pirát nějaký. Bylo otvírání spousty blaster boxů, pokud se nepletu. Padres, padres, tady máme nějaký padre, tady jsou nějaký topsky, series. Top z galerie zase. A Stadium Club, Andrew McCutcheon, Navrátilec, O'Neill Cruz. Lee Star. A tady jsou Top Scrum. Vlastně rok starší, ty Platinum Anniversary. 2022. Roberto Clement, Michael Chavis, Machado, Luke White. Musím říct, že ty letoš, nebo ty 2023 se mi líbí o něco víc než ty loňský. A tady ještě rovčko stop z galery. Kebrian Hayes. Potom jsme tu měli starší break ještě, kde byly Top Holiday, tady O'Neill Cruz zase na rukničku. A to si myslím, že je dokonce... Nebo není? To není prolka. Takhle brácí i Top Fire, myslím. Nejhezčí série, to jsem měl i Angels dokonce. Takže tady nějaký karty Angels. Nějaký Piráti, Kebren Hayes. Reynolds na Fire. Top Fire. Jsou hodně krásný, škoda, že vlivem licenčních bojů vychází prostě jenom v baseballu. A to je nějaký řadovky. Stop Holiday a Mike Trout na fair. Castillo, to je Kičko, Kebrian Hayes. Marsh na fair. Jsou taky levnější breaky. Ale tam pěkný karty, tady to je teďko z posledního. Kde jsem měl teda Piráty. Jenom. A otvíral se tam právě spoustu blástrů, včetně těch Top Scrum Anniversary. Tady Ronci Conteras na rukyčku. Tak je další řadovky. Brian Reynolds, Kebrian Hayes. Mě z toho našeho bríku padly vlastně jenom dvě řadovky Pirátů, takže tady mi jedna asi. Myslím, že Maggie mi padnou zrovna. Aspoň jedno mi přibyla. Tady jsou letošní topsky. Loňský topsky. Takže to bylo ještě pár pirátů. Od daného z SC typu. Myslím, že web se jmenuje sctyp.cz nebo tak nějak. Na YouTube ho najdete taky. Takže se můžete klidně připojit do breaků jakýchkoliv sportů. A teďko breaky od Martina Víta. Byly Vito Martin Spot Cards, který se přiřítil na český kartičkový trh jako uragán. Zatím teda otvírá jenom NFL, ale časem bude třeba i něco jiného. Takže převážně to budou karty Vikings teď, protože většinou byly Vikings. Když to stihnu, takže tady Justin Jefferson na mozaice, Emerald verze. A tady to je teda první break, co pořádal, tam byly myslím Phoenix. Phoenix, Hobby a... možná ještě Phoenix No Huddle. A nějaký Blaster Mosaic nebo něco takového. Takže na Phoenixkách Chemakers, Jordan Edison, rokíčko. Jiren Hall, rukíčko, to je limitka do 199. A potom ještě Hot Rods, Jordan Edison.
limitu 5,35. Takže tady první lepší karta z Phoenixů. Ibe. Potom tady máme druhý break. Kejbe. Kde byly teda Donruss, Blast, myslím. Kde se povedly dvě řadovky. Potom tam byly nějaký prismy, kde se povedl na řadovce aspoň Justin Jefferson. No a první větší hit z Phoenixů, hobby, jediná karta v tomhle breaku, která mi padla z Phoenixů. A byl to Jordan Edison, takovýhle krásný duel patch podepsaný. Limitu 18,75. Takže to je takový to, jak celý box čekáte, že vám něco padne a on poslední malíčku prostě vám padne, aspoň tohle, to je prostě pěkný na těch brejcích, že není důvod se vzdávat předem. A rubrik třetí si nechám nakonec a pokračujeme rubrikem číslo 4. Tady byly opět nějaký mozaiky a contenders. Já osobně contenders teda moc rád nemám. Optiky tady taky byly John Randle. Povedl se aspoň insertík Adriana Petersona na draft class. Se povedl myslím i v dalším breaku. Pak tady limitka Edisona s Quintem Johnsonem do 199. Jo, tady ještě jednou Adrian Peterson a Dalvin Cook. National Pride. Break číslo 6. Tady jsem teda nestihl Vikings, tak jsem vzal aspoň Chargers a poved se teda Quentin Johnson na optikách na základním rokíčku a pak a Purple Holo, myslím, že to je. Rokíčku plus jeden draft class Tom Milsona. A teď předposlední break, co byl. Tak jsem vzal ještě Browns, kde byly contenders optiky. Tady se povedly aspoň nějaké řadovky. Contenders tam byly dva ročníky. A Donruss Clear Cut. Tady se povedl Cousins na řadovce. A Edison na rokíčku. Holo Silver na optiku, Justin Jefferson se povedlo. To je super. Opět tady byl Adrian Peterson na insertu z Contenders. A tady je Jalen Hall na Mystic a Dorian Thompson na rukíčku na optikách a Cedric Tillman rukíčko v holoverzi z Browns. No ale pro mě zatím nejúspěšnější byl asi group break číslo 3. Karty mám ještě tady zabalený. Já jsem měl teda Steelers a Vikings. Steelers jsem bral, abych teda pomohl to rozebrat. Steelers tam jsem byla jenom jedna karta. Teď si nejsem jistý, jestli tam bylo tam byly i nějaký. Já vypadá to, že chytej víc těch karet. Asi úplně jedna nebyla. Nejdřív prolítnem ty řady. Jo, nějaký tady jsou, ale to jsou Vikings. Cam Akers byli, otvírali se Phoenix, myslím hobby. A ještě možná něco menšího k tomu, nevím jestli ten H2 zase, každopádně na řadovce byl Akers teda. Pak krásný Playing with Fire Justin Jefferson, krásný insertík. A tady ten Cousins, který teda už je v Atlantě. Limitu 199 na insertu taky. To jsou Flamethrowers, podle mě. No, jak jsem říkal, vzal jsem Steelers. Abych teda mohl dobrat. A padla jediná karta. A to byl Darnell Washington, odepsaný. Limitu 9 z 25. A úplně ta
Poslední karta je jedna z těch nejlepších, co jsem zatím v breaku chtěl. Protože to byl Randy Moss, jeden z nejlepších receiverů v historii NFL. Limit 1 z 10. A je to takovýhle brutální podepsaný patch. Mythical, nebo... Jak se to jmenuje? Mythical, podle mě. Takže po jedna jedničkovým Alexandrovi Matisnovi na spektře, který mi kdysi vytáhli v breaku, je tady to podle mě možná no, jménem určitě lepší karta. Cenově možná tak na stejno si myslím, i když tady ta s tímhle pečem možná bude ještě dražší. Každopádně je to nádhera tady to. Úplně nesmyslná karta za mě. Ještě ten patch je prostě úžasný. Sice, jak tady samozřejmě píšou, že není ze specifického zápasu nebo eventu. Takže těžko říct, jestli je to game worn nebo jenom z nějakého nošení. Každopádně ten patch je úžasný. Takže díky Marťasovi. To je pro dnešek vše. Podívali jsme se na nějaký karty. A někdy zase příště si zase něco rozbalíme. Uvidíme se, takže se mějte krásně, sbírejte básně. Podporujte brejkaře, je jich hodně. Někteří za to stojí, někteří ne. Takže vaše věc, koho si vyberete. Každopádně hodně štěstí v brejcích. Mějte se krásně, ahoj.